Yeah.
nakupí prostě to. 3-4, jo, z vašeho pohledu, 3-4. Mě zařve, tady to beru z bola. No to ale, to nebudeme ještě si odlišit. Thank you.
času? Ale Mirku, ještě to oběhni a vrátí do hřiště. Jo, děkuji. Co nám říct? Tak. Jo, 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 tak. Jo
Míry. Pojď ještě. Pojď ti špatně? Nejde sluníčka bude, doufám.